co když... Co ještě prostě nevíde? Ty šílený! Proč musí být život tak složitý? Cože? Mám to ještě zkusit? Mlčíš. Já vím. Měl bych to zkusit už kvůli sobě. Nevím, jestli je to láska nebo něco jiného, ale je to nádherný pocit. Už vidím. Všechno se mnou začne točit. Když ji potkám ve škole, říkám si, teď je ten správný okamžik jí to říct. Jo! Ne! Nic! Ona je totiž božská. Dokonalá. Manďa. Nechápeš něco? Nikdo mě necháze! Si to nikdo nezná. No, kdyby to někdo neznal! Tak bych tu teďka nebyl. Těžko říct, jestli je k rozmnožování láska nutná. To se všem těm, co mě radí, lehko řekne. Prý, abych to zkusil a uvidíme. Jde? Jenže já se bojím odpovědi. Víte? Co když mě odmítne? Jenže já ji miluju. No jo, a to bych měl říkat jí a ne tobě, chceš kůr hadru. Jsme nejlepší kámoška, já vím. Cože? Já jsem v pořádku. Já jsem absolutně normálně si povídám se Šalomla, co? Jsem prostě blázen. Jsem prý blázen jen. Jsem prý blázen jen. Jsem prý blázen, blázen, a mluvím tu se Šalom. Jsem prostě jiný než ostatní kluci. Ty mají vlasy nahoru a kalhoty dolů. Co se směješ? Nejsem prostě oblíbený. Těm frajírkům, jo? Stačí přijít nějaký holce? Namazat medíček? No a se k němu hned přilepí, jako vosa? No a on si užije, odkupne a úplně zničí. To je prostě krutý. No a člověk pak přemýšlí o prapodivných řešeních, která zakončí bytí na tomto světě. No jo? Ale takhle by to řešil hlupák. Někde jsem četl. Smrt je královna všech zbabělců. Když si s ní podáme ruku, vrhne na ostatní jen bolest a žal. Musím mi to říct, nebo se z toho zblázním. To dopadne jak chce. A ty půjdeš se mnou, kámoško moje, a budeš mi radit, je to jasný? Jo, ještě se převlíknout a tu kytku koupit, jo. Po cestě. Drž mi dítě! Já se do tmy jenom zahlásím, že ten můj monolog nikdy nenajdete, ten si napsal Dominik sám.